Zdravím všechny, vydá za pevnost a dneska jsem tu opět společně s Holky Petíkem. Čau. Jak jsem se chytrácky otočil, že? Já jsem ale počívka, no. A víš, co mám dneska stavět? Já jsem ti možná trošičku napověděl, ale nejsem si jistý, jestli jsi to jako věděl nebo ne. Minimálně teď tím, co držím v ruce, by to mělo být jasné. Takže co mám dneska stavět, Holky Petíku? To vypadá jako hlína. No. Můžu stavit dneska hlínu? No. Ne, dneska budeme stavit pizzerie za 10 sekund, za minutu a za 5 minut. Což bude docela dost zajímavě, takže na tady máš jednu pizzu na ochutnávku, hele, jakou máš nejradši pizzu? Havaj. A jakou máte vy rádi, napište nám do komentářů a krom toho nám po každém kole napište, čí stavba se vám líbila více, protože dneska budeme stát pizzerie a vy byste neradi šli do nějakého špatného podniku, to by vás tam potom nějaký třeba polhraj zhruba, jak jsi měl, že a prostě tak a my půjdeme na to stavení. Nechceš mi dneska koukat do druhé, ale jako já dneska bys... Jo, dívej se. Fajný věci. Jo, podívej se na ten papírek, no. A diváci ještě nechápu, proč se směju, takže mi ho hoď a ne, počkej, ukáž to. Ne. Dobře. Pesti pryč. Dobře, Holky Petík, ty má takový speciální papírek, na kterém je napsané smrdíš, Holky Petíku. Což je docela pravda, nemyslíš? Ne, to není možný. Ne, není, dobře, tak jo, no, tak jestli si bude dneska dařit zastavením, tak obrátíš to, že to není pravda. Takže jo, vem bloky do ruky a myslím si, že dneska se tě podívám já do druhého, co tam máš hezkého. Ne, nečumí do druhého. Tam nic není, no takovéhle bída, já si myslím, dneska vyhraju. Už jen podle tvých bloků. Tak co, Holky Petíku, můžeme, jsme ready? Jo. Dobrá tedy, tak 3, 2, 1, teď. A jdeme na to, takže jo. Třeba ten čas tak rychle pletí. Tak já tady rychle mám tady tohle. Tak, ty tady dáme ještě. Dobrý, mám to. Počkej, ještě máme, počkej, já tam položím. A. Takhle, dobré, aspoň že tak. A. Moment, jako už je konec, samozřejmě dávno. Teďka, jak jsem napoložil ty pici, to už bylo po čase, upřímně, přiznávám se. Ale když bych to mohl zase, když jsem tu přidal dva bloky, tak za to 4 bloky oddělám a takhle to mělo vypadat, takže. Jsem takový hodnej, že jsem vlastně přidal dva bloky a udělal 4, co docela férové, nemyslíš? Ne. Hej, nekaž mi to, tady to... Žádný takový. Hele, oddělal... Cheatuješ. Ne, já nečitu, hele, nech to, nech počkej, nech to... Cheatuješ. Počkej, nech posoudíš váky, jak vypadá tahle pizza, hele. Cheatuješ. Jo, protože mám pizza bloky a ty ne? Haha. Dobrá tady, takže Holky Petík mi teďka takhle ničí stavbu, každopádně. My diváci, asi jste viděli, jakou stavbu jsem postavil. A ty, Holky Petíku, ukáž nám tu tvoji slavnou pizzerii, která vypadá jak tojtojka. Hej, tady chodíš na záchod, ne úplně, nebo tak něco? No, no prostě ty si tady děláš vlastně pizzu a tady se vykadíš. Mm-hmm, jasně. A jíš pizzu. Jo. Nevím, ty máš fakt talent na to stavit kadi budky prostě, no. Máš problém, já rád stavím kadi boudy. Já nemám problém, až si pořádně najím vlastně pizzerii, kterou jsi mi docela jako pěkně zadělal, což teda u mě zatím byl takový pizza stánek, tak si půjdu tam do té tvé kadi budky vykadit. Jo, tak jdi. Akorát si dej pizzu, stojí 1-3 hlíny. 1-3 hlíny, what the fuck, co to za kalkulačku? No. Hele, mám taky nápad, co kdybychom šli na nějaké další kolo a doufám, že jste nám, milí diváci, napsali, která stavba byla pro vás lepší, nebo která se vám líbila více. No a samozřejmě váš názor je rozhodně ceněn, což my jsme za to rádi, proto půjdeme na další kolo stavení pizzerie za minutu. A tentokrát, Holky Petíku, tentokrát mi už na tu stavbu ani nesahej. Dobrá tedy, hele, já jsem sebral tady tenhle placek, takže jsme ready? Asi jo. Tak 3, 2, 1, teď stavíme, takže jo. A teďka bych to snad postavil nějak na čase, takže jo, a tu dám takhle úplně. To jsou takové speciální věci úplně, to... Já jsem dal celý stack a tam taky, no nevadí, co se dá dělat. Jo, ten čas letí, co jsme komu udělali, hele, že ten čas tak letí. Na. Tak tohle bude tež takový stánek úplně, no, takže dívejte se na to, jo. Dáme tady takhle hezký kvarc, bude to takovýhle stánek se stěnou, tě úplně na času za náma. Wood. Tady my si stíháme s takovou dobu. Takhle třeba, jasně, ty tady dáme třeba, jo, brown concrete, tak. Krásně jsme se nachystal. Tak já nemám bloky. Jako já si myslím, že to je docela dobré. Ještě můžu tady během těch 10 sekund využít tu podlahu. Co, jaký, A nebo takhle to dát, což je ještě víc nice, takže takhle to uděláme. Nice, hotovo, konec, teda až ne, 6 sekunda, až teď konec, promiň. Takový prank na tebe. Ale jo, docela jako zajímavé teda upřímně. Tak jo, schválně, ukáž nám teda tu tvoji stavbu za minutu, hele. Jo, vypadá to jak mexická pizzerie, hele, no, do PCPC. No prostě tady vidíš takovej... Prostě tady máš takový posesení, takový stánek, by se dalo říct. Dobře, tady... počkej, já přijdu jako host, zalez za pokladnu, jo? Jsem takový bohatý prostě, jo? Mládenec, co si koupí pizzerii a nabízím, no, dobré, zkusíme to, hele, počkej.
No, co to za pochybný podnik, tyjo, co si děláš srandu? Dobrý den. Tak dobrý den, pane, dobrý den, tak máte nějaké pizzerie tady? Jo, písa, dobrá písa. Vy jste jakože z nějakého toho, Tokia, jakože z Asia? Jo, Asia, to být moje město. Já nechci růžové kung. Ne, parád ví. No já jsem chtěl říct, že nechci růžové kung pao, já jsem si přišel do pizzerie, takže na skranu to jsem nechtěl. Tady písa, tady stát dvě hlína. Ta pizza je tak nedovařená, že kdybych ti hodil o hlavu, tak když si nehodím dvě půlky, tu máš do hlavy, potvrdáku jeden. Takovéhle skemy na mě, to je hrozné. No takže jo, to byla teda tvoje pizzerie a to mi diváci je teda moje. Tady to člověk dělá tak, že se prostě, jak to jenom říct, nabídne z pultu, kde takhle má prostě pizzu. Takže se vezmi prvním tlačítkem a máš jenom takhle pizzu. Takže takhle jakoby pizza master, že jo, tady máš posezení poté. Jík za bloky. No jasně, a tady potom takhle, ty kradeš, hele, tajemství obchodní stavitelské a tady máš potom posezení. Tohle je takový stánek jakoby s jednou stěnou, ale to se normálně na náměstí takhle dělává. Hej, ty jsi tu všechno ukradl, ty potvrdáku. No, dík. No a platí nechceš třeba jako, ale jako rozhodně zajímavé stavby bych řekl, takže to tedy naše stavby za minutu. No a my, milí diváci, půjdeme na další kolo, takže dámy a pánové, teď to bude stát rozhodně za to. Nechci si to ujít, protože teďka tohle kolo, fakt jako, oh yeah. Takže jo, 3, 2, 1, teď. Stavíme. Tudu. Víš se, já stánek tam mám podlaží navíc, já jsem se rozhodl, že to bude vlastně vystavěné, bude tady vlastně takovej drive-thru, jak se říká, že? Tam vždycky přejedeš, prostě řekneš, ej, do kinka, já chci třeba, nevím, tatarku, a oni tam dají prostě tatarku do pytlíku, no. Jste většinou tam objednáš jak... Do pytlíku? No, do holky pytlíku, no, přesně tak. To? A facku nechceš? Já si myslím, že ani ne, ale ty asi to potřebuješ jak sůl, hej. Cože? Pevnost, ty jsi na mě zlý. Ne, já nejsem zlý, všichni chápu, že tohle je sranda. Že my jsme v prostě pohodě, prostě typci jako pev kličku. Já jsem si nevzal dveře. Jo, tak já vím, jak to dělám, já tam budu mít takový. Já tam budu mít stále otevřeno 24/7. Ty mi kopíruješ. Proč, v čem? Tohle dělám já. Já jsem se na tebe nedíval, ty to máš nějaké oranžové navíc, vůbec nechápu. Čem bych to kopíroval? Protože já to mám taky 24 otevřeno. Aha, ale já se ty dveře vycraftím stejně, takže já jsem dobrý, takže tak. Na, tak super, mám dokonce trojité dveře, chceš jedny? Ty nechci. Nepotřebuješ stejně, tak. Dobrá tedy, na. Že by to chtěl nějaké sklo, ale tak to asi někdy příště, takže. Dneska bude den otevřený okén tady v pizzerii, bych řekl. Ale i tak by to mělo stát za to, si myslím, tyjo, dámy a pánové. Já si myslím, že se nám to podaří zajímavě. Já to nějak tady dostavuju a přejdu na vyšší patro. Nebojte se, bude tam dokonce posezení, bude tam jako náznak pizzy. Pizzerii poznáte na kilometr daleko. No a uvidíme, jak to bude teda s tím zbývajícím časem, no a uvidíme, jak to všechno vyjde. Takže jo, hele, skládáme bloky jeden za druhým. Když jste to doma neviděli, myslím si, že to vyjde tak akorát, budeme rádi vůbec, že to vyjde. Ale ten čas je jak mourovatý pes, že utíkat, jo. Ten náš největší nepřítel. Že holky no. Pitlíku. Asi jo, hele, hodíš mi ty dveře teda. Že jsem ti tam položil, takže si jenom vezmi. Jo, dík. Nemáš zač, hele, ty jsi takový. Já je musím vytěžit, to si děláš srandu, ne? Tak ztratíš čas, jo, tak schválně, ne? Jako. Ty jsi takový parchant. No jsem, já jsem tady dal kulečník a akvárium pro takovéhle, holky Peťase. To, cože? Nic proti, já jsem úplně v pohodě, víš jak. Ty a v pohodě? Mám tady pultíky hezky. Počkej, já jsem potřeboval ty item, jo, já mám u sebe dobré, naštěstí, ještě tak tady dáme. Já to rozdvojím a dám tady takhle i ten placer dovnitř, nice. Uhu. A mám tady dokonce speciální Havaj ve slevě, takže potom určitě nemusíš to zaváhat, musíš přijít do té mojí pizzerie. Počkej, tady dám, když nemám ty okna, tak já udělám aspoň... Nope. Ne, loďku ne, udělám si ploty. Počkej, to je zase nějaká nová verze, že jo? Počkej, já jsem vás úplně... Aha, ty verze mě zničí, co to je? Jo, dobrý, já mám nevím. To. Netusím. Já to tak strašně žere to času. Já to potřebuji stíhat všechno. Na. Takže rychle, musíme fakt jako fast foodovat úplně. Rychle skládat bloky a tak, prostě. Jak fast foodovat? Prostě skládej bloky, že jste neviděl. Rychle skládej bloky, nebo to nestíhneš, hochu. Ujede ti vlak, nebo pizzerie, nebo nevím, co stavíš za vocasovinu. Prostě makej, hochu, žádné flákání, nepatří tady na stůl. Tak jo, a já vím, jak to udělám. Já udělám i vrch z toho dřeva úplně. Takže strop ze dřeva, tak rychle vyskládám prostě úplně v kličku. Takže pizzerie budeme dokonce i střechu, což je úplně najzovní. No a potom tam na střechu položím vlastně takový ten pizza slice, takže to bude úplně topka. Co ty, daří se ti dobře, stíháš to v pohodě, jako v kličku? Ne. No, takže vidíš, jo, je to náročné jak svině. Tak, tady dám jakoby náznak té pizzerie. Teď ho dám tady z té druhé strany. Jo, už to mám na tom dokonce na těchto blocích, takže takhle. No, tak jo. Super, jo. No hned to vypadá víc jak pizzerie, akorát by to chtělo ještě víc vybohušovat, takže tady dám potom druhé patro, časem někdy v životě, až teda na to bude čas. Což teďka za těch pěnů asi nestíhám úplně,
ale to vůbec nevadí, protože budou mít hezky postavenou budovu a budou lidi vědět, co a jak jsem zamýšlel, což je to nejhlavnější. Takže tady takováhle spíš úplná, tak to tak rychle dostavím ještě. Tak akorát se stíhá, no, přesně tak. Co ty tryhardy, že tam pořádně aspoň? Jo. Dobrá, tady to je super, super. A co já, ha, počkej, co jsem chtěl, jo, komín. Tady položím poslední bloky a konec, halchu, fakt je konec. Konec? Hele, vypadá to docela jak pizzerie, tyjo, až na to je okna, tam přišel nám sklo, ale jako by docela dobré, bych řekl. Takže dívej se, tohle mají pizzerie spoje ze střechy a tady dovnitř vejdeš, tady dokonce i kulečník, tady máš dokonce aqua. Hej, tě jste blok tu položil, to tu nebylo. A? Tak. Dobře. Takže tady, má, tady potom budou okna, teď to ještě v výstavbě a tady samozřejmě, že ho se mají prodávat pizza, takže úplně v pohodě. No a kde ji pečeš? No, já si dovážím z té tvojí pizzerie, protože u tebe je levnější, víš, takže já tady prodám za 12 cenu. To je no, můj biznis. No ale vidíš, aspoň uznáš, že moje pizza je dobrá. No není, protože ji prodám potom já, tak je lepší, protože to je jináčí pizza. Aha. Takhle funguje biznis, za to tvoje koupím prostě za 1,3 hliny a u sebe to prodávám prostě za diamanty, prostě jsem dobrý, chápeš. No víš co, radši mi ukážu tvoji pizzu a pizzerii, takže jdem se podívat. A co to tady je, ten pressure plate, to je jako... A, to no, se všimej, to co, se co, jak nevšimej, já to viděl, hele, měl jsi tu pravdu. Ne, to se ti zdalo. No dobře no, takže tuhle pizzu jsi mi ukradl zase ty, střechl si pizzerie. Aha, a tady, se to všechno peče. Napiš tam do komentářů, či pizzerie se vám líbila více a my se s vámi pro tohle video vyloučíme. Holky Petík má dneska nějakou tendenci poškozovat cizí stavby, což teda není moc dobré, protože poškozování cizího majetku je trestné. Takže Holky Petík, půjdeš do vězení. Ne, dostanu hlíny. Já ti zavřu do bedrock vězení, takže půjdeš tam. A takhle to funguje, když děláš bordel, no ne, ano. Poškozoval jsem moje restaurace, takže teďka se buď uparceš uranem. O, co jsi to tady udělal? Dobře. Já to rozbil. Hele, tak ty jsi utekl předčasně z vězení, tak to je 12 trezoku. Padej tam zpátky. Padej zpátky. Tak. Teď už to nerozbiješ, takhle. Když budete vždy dělat bordel, tak dopadnete, takže jo, pokud se naše video líbilo, rozhodně zapomeňte na like, odebírat sdílení a u dalšího videa zatím tedy, ahoj! Čau. Fuck off! Trump's the motherfucker.